Vánoční potkávání je série koncertů konaných na Hradčanském náměstí, které jsou spojeny i s místními vánočními trhy. Letos to už je vlastně jakoby druhý ročník pod dramaturgii Bohumila Kulínského, dirigenta známého to. A mám z toho strašně velkou radost, protože opravdu ty sbory, které sem přijeli z celé republiky, jsou asi to nejlepší, co se dá vidět. Vánoční potkávání na Hradčanském náměstí nabízí 9 koncertů. Na 7. v pořadí vystoupil liberecký pěvecký sbor Severáček, který funguje už více než 50 let. Je dobře, že ty akce našly takovou, jakoby řekl, tu vánoční atmosféru a spolupráci. Konec konců i mě potěšilo, když jsem se v zahraničních novinách a časopisech dočetl, že Praha je hodnocena jako nejkrásnější vánoční město, a já si myslím, že my sérii takových drobných vylepšení a drobných aktivit na území městské části Praha 1 k tomu doufám přispíváme. Sérii koncertů slavnostně požehnal kardinál Dominik Duka. Vánoce jsou, jak si bych řekl, nejkrásnější svátky křesťanství, a tak já jsem velice jaksi rád, že právě tyto zpěvy můžeme chápat, že jsou velikou také i přípravou a zkouškou, aby pak v noci 24. na 25. prosince zazněli v kostelích, ale taky doma u štědrovečerního stolu. Vánoční potkávání budou zakončeny o vánočních svátcích. Koncerty konanými 25. a 26. prosince. Jaroslav Brousil, Televize Praha.